Dobrý den, dámy a pánové, vítejte při prvním dílu našeho singleplayeru. A tady jsem si nastavoval, budeme mít asi přežití pro začátek. Ano, a nevím, co budeme mít. Třeba 778811. Vytvořit nový svět, pardon, já si teď budu řešit trochu své záležitosti. Ano, tak ale mohlo mi napadnout jedna věc. Takhle a nerušit. Jako to si nemusíte zase tak moc všímat. Ano, a objevili jsme se. Teď se chvilku nebudeme hejbat, protože se nám přece jenom generuje svět, pardon. Ano, jsem zase zpět a ano, vygeneroval se nám svět, to asi vidíte, a tak si jdeme nakutat dřevo jako hlavní věc. Zapomněl jsem vám říct, že toto bude vlastně můj první single. Ale multík už jsem natáčel, ale první díl, pokud se koukáte na můj kanál, tak to víte. Ale jestli to byste taky mohli vidět, pokud se na mě koukáte, že tam mám prostě problémy toho, abyste vyslyšeli moje kámoše. To je blbý, takže já tady nakácím tady ten strom a uděláme si věci základní. Ale nevím co říkat. Přece jenom to je takový namáhavější furt. Teď jsem se asi trochu bagnul, ale co budeme dělat? Jako já, ne, tu menejtem, no tak to vypnem. Jako, nebudu cheatovat. Doufám, že mi nebudete psát do komentů, ať si to tu menejteps odinstaluju, já ho potřebuju na nějaký stavby, pokud hraju svůj single. Tak, ale tady na to potřebovat nebudu, tady budeme hrát pravý. Tady budeme hrát trochu přece jenom pravou podstatu Minecraftu. Jdeme kopat trochu. Uděláme nejjednodušejší věc, která je, takhle si vykopem díru a budeme kopat stone. Ano, tady je náš první stouník. Ten byl sakramensky málo. Tam byl. Ano, a nesli jsme vodu, no, tak to je hezký. Tak tady aspoň načutáme trochu toho. Ano, a já dám takto, aby to přece jenom bylo lepší. Ano, a tady vidíte moji inteligenci. Jo, a určitě se budu dávat do natáčení nějakých videí, třeba já nevím, jak to mám říct, třeba toho návodu. Budu asi dělat návody na craftění a tak dále, ale pokud byste to nechtěli, tak to napište do komentu. Jo, a možná mě znáte z kanálu teďko nějak DJ Ninja LOL, tak nějak to bylo. S ním jsem natáčel pár videí, ale už s ním moc často nenatáčím, už se moc často nesetkáváme. Nevím, o čem by se měl zase povídat. No, hlavní je to, že máme ten let's play, takže musíme mluvit o něčem tady z toho. Já se moc často na ty novinky z toho Minecraftu nedívám, protože buď na to nemám čas, nebo tam nic nového není, tak nějak to prostě dělám, já se to vždycky nějak zkusím dovědět, ale prostě takhle už to holt je. Tak já si tady udělám set našich věcí. Na chvilku uslyšíte jenom tkání.
Ano, máme celý set, já si takhle s sebou vemu crafting a jdem. Tak já myslím, že ještě trochu dřeva naděláme. Já mám rád tady to břízový. Mně se prostě líbí, anebo pak se mi líbí ještě to sněžný dřevo, to je takový hezký taky. Zrovna taky nejhnusnější není. Mně se takový už to obyč nic moc nelíbí, že jo, přece jenom tady to už je ta pokročilá verze, kde není furt to dřevo stejný. Jo. Já přemýšlím nad tím, že bude mít asi barák tady na té louce. A ovečky, no, ty se nám budou hodit, aby jsme přece jenom furt nebyli vzhůru v noci. Pardon, zavřu dveře. Tady. Tak, že ono se to blbě zavírá, že jo, my tady máme ročníky, ale nic. Něco let's play. My máme vesničku, tak to se zatím zabydlíme v té vesničce, to se nám poštěstilo. Jako musím uznat docela dobrá IPina, špatná není. No IPina, spíš prostě adresa. Neboli seed a no tak to je docela dobrý takhle ze začátku, tady takhle hnedkon, rovnou si klidím. Jako tak já nevím, my asi budeme bydlet ve vesničce. Já nevím, napište do komentu, jestli budeme bydlet ve vesničce, nebo si někde postavíme vilu dvoupatrovou, přece jenom. Pokud se to bude moc dovolit, tak bude dvoupatrová. No, zase chvilku klikám. No tak základní věci máme, jdi pryčovce blbá. Taky mi docela otravuješ vesničané a já jdu najít kovárnu. V kovárně, jestli to víte, tak v té se obvykle objevuje čestka. A jak vidíte, tady asi kovárna není. A jo, je tady kovárna, jupí. Je v ní? Je v ní čestka, ale železo, obsidián k tomu ještě, tak se nám docela i poštěstilo. Myslím, že bychom tady rovnou vemu i pece. Já radši vemu kamenem. Kon jsem zapomněl, jestli se to vůbec něco dropne tím dřevěnem. Ale nic, my se asi zabydlíme v té věži. Teď jsem zapomněl, kde je. Ano, vidíte. Jako, ale furt mám lepší orientaci než mý kámoši, kteří to taky hrajou. A ona tady zrovna není, no. Tak to je blbý. Tak se zabydlíme v nějakém normálním, anebo počkat, co je tady to? Tady ten barák, tady tom nebudeme bydlet, to je takovej blbej. Zabydlíme se tady v tom, tady přece jenom, tady ten už je trochu něco jiného. My se tady tak nějak zazdíme, ať nám sem nalezou vesničani. Takhle aspoň. Vidíte vesničani, zapadněte. Vás tady nechci. Jste magory. Čau vesničane. No, tak. Mám torčky a my nemáme žádný uhlí, tak to je blbý. My musíme jít ještě na těžení nějaký to uhlí. No ale tady je dobrý ještě, že jsme našli tu čestku, že v tom bylo nějaký jídlo. Jakhle chleba. Tady máme krávy, sněžný biom, ale nikdy žádný uhlí. Se mi zrovna dvakrát nepoštěstilo, jak tak vidím. Ale jo, je docela dost se mi poštěstilo, máme tady doktora, to je dobrý. Aspoň mě bude mít kdo ošetřit, vy tu máte crafting, vy jste tak hodný. A já myslím, že pro dnešní díl by to mohlo stačit. A nebo ještě asi najdeme uhlí a pak už to asi budu renderovat. Tak a nevím, tak já si stopnu natáčení a budu to renderovat. Tak čau lidi.